Takže já vás všechny zdravím. Jak už bylo řečeno, tak moje jméno je Bára. A mám tady dneska sebou posilu svého přítele snoubence, on je na to hrozně háklivý, Pepu, který mi dneska pomůže to tady nějak tak zvládnout. Jinak, jakoby, proč vlastně jsem tady já, tak já se zabývám tak nějak jakoby výživou celkově, nejenom tou veganskou nebo vegetariánskou nebo prostě alternativní celkově. Nerada o sobě říkám, že jsem výživový poradce, protože mi připadá, že dneska každý, kdo prošel kolem čerstvý zeleniny, tak je výživový poradce. Takže řekněme, že spíš tak nějak se snažím poradit lidem, jak jako líp se stravovat. Dneska bych vám tady taky ráda třeba něco poradila nebo vás spíš inspirovala. Máme tady nachystané nějaké věci, které třeba budete znát nebo možná nebudete. Myslím si, že ať už jste vegani, vegetariáni nebo masožravci, tak si každý v tom najdete jako něco svýho, co třeba budete moct aplikovat do toho svýho jídelníčku, co prostě zařadit. Ty jsi chtěl něco říct? Já jsem jenom chtěl říct, že se jmenuji Josef. Ne, Pepa. A že by jsme tady s Bárou rádi naplnili tu proklamaci toho Vegan Festu, tedy vařit zdravě, chutně a eticky to bohužel nepůjde, protože já jsem tady jako otrok. Jo, tak dobře. A zakázali mi mluvit. Proto mám mikrofon jenom já, jo, teďka se to tím vysvětlilo. Já jsem teda nečekala, že vás bude tolik, takže nemám třeba tolik těch materiálů, ale no, spíš tak do dvojice asi, nebo kdo jste tady třeba kamarádi, tak si to vemte. Spíš to pošle, Pepo, asi. Mám tady ty recepty, co budeme dělat dneska, tak to tady mám vytištěný, aby to pro vás bylo takový srozumitelnější, mohli jste si to odníst domů, třeba si to vyzkoušet. Celkově tady budeme dneska dělat spolu 4 jídla. Přijde mi to jako takový kompletní menu. Jsou to všechno věci, které běžně koupíte. Já jsem je koupila tady na Moraváku ve Zdravěnce a nebo normálně v obchoďáku. Není to nic, co jsem někde objednávala na internetu nebo se složitě jsem se k tomu dostávala. Všechno jsou věci, co běžně prostě jsou dostání. A dneska bych se nerada, nebo nechtěla jsem se věnovat úplně jako takovým těm třeba náhražkám masa, nebo co možná znáte, jako takovým těm tempehům a sejtanům a tak. Spíš jsem vám chtěla ukázat, že jakoby trošku zbytečně při tom rostlinném vaření zapomínáme na úplně jako normální potraviny, který nejsou nějak zpracovaný. Mám na mysli hlavně luštěniny, který se tady v tom dnešním meníčku objeví několikrát. Mám pocit, že luštěniny se trošku zanedbávají kvůli tomu, že spousta lidí jakoby neumí upravit a bojí se, že je budou nadýmat. Doufám, že po dnešku jako odsud nebudete odcházet na fouklí, protože já si myslím, že ty luštěniny docela umím připravit. A tak doufám, že se nebudu mýlit. Takže, co jsme si pro vás dneska připravili? No, připravili jsme si pro vás takový jakoby předkrm, je to fazolová pomazánka. Musím teda se přiznat, že ten chleba, na který vám to budeme dávat, ačkoliv jako splňuje všechny veganské kritéria, tak není naší výroby, je prostě ze zdravěnky, ze zdraví výživy. Potom si dáme nějakou polívku, moji asi nejoblíbenější, z červený čočky. Neříkám, že červená čočka je pro vás jako nová potravina, asi ji hodně z vás ji třeba zná. Nicméně je to strašně moje jako oblíbená potravina, tak tu jsem chtěla taky vytáhnout na světlo. Potom si dáme zeleninový karbenátky s hráškovým pyré a nakonec tapiokový puding. Jestli jste někdo viděl Rainmana, tak mě vždycky strašně zajímalo, tak ví to, jak tam on říkal, jsou 3 hodiny, musíme jít zpátky, bude tapiokový puding. Tak mě vždycky hrozně zajímalo, co to je, tak teď už to vím, aby to budete dneska vědět taky. Je to strašně dobrý.
Tak tu některé ty jídla, které tady dneska jakoby děláme, tak už jsme si tak trošku předpřipravili doma, protože ty podmínky tady nejsou úplně jakoby 100% na vaření. Tu fazolovou pomazánku, všechny ty recepty máte, tu mám tady. Připravila jsem ji dneska, už se zříznu? Ještě ne. Tu jsem připravila dneska dopoledne. Ta pomazánka, myslím si, že z těch luštěnin je úplně skvělá alternativa vůči těm všem kupovaným pomazánkám, se kterými se setkáte v obchodech. Nemám třeba nic proti té veganské řadě, kterou mají v Interšpáru, asi některý z vás znají, ale co se týče jako finanční stránky věci, tak tahle ta pomazánka vyjde jako úplně strašně levně oproti tomu, co si koupíte. Tam koupíte vlastně tu malinkou krabičku, já nevím, kolik to stojí, 40 korun. Já jsem to vyrobila z fazolí, vyrábím to z tady těch, jsem vám donesla i ukázat ty věci, ze kterých to vyrábím. Vyrábím tady z těch červených fazolí, tady těch ledvin, jak se říká, ale můžete ji udělat i z bílej, z jakýchkoliv, prostě klidně z adzuky, to jsou ty malý, nebo z mungo fazolí, je to jedno. Důležitá je, aby prostě jste neměli ty zažívací problémy po tady těch věcech, tak je důležitý ty fazole, nebo celkově ty luštěniny, třeba hrášek, správně zpracovat. Ty fazole je dobrý si namočit fakt jako den předem. Namáčím je do teplé vody, protože jsem zjistila, že studená voda je nějak jakoby smrskne a jsou pak tvrdý. Takže do teplé vody jsem je namočila, potom druhý den jsem je propláchla, zase v teplé vodě, v nový vodě a zase v nový vodě jsem si je uvařila. Když ty fazole máčíte den dopředu, tak potom stačí fakt jenom 15 minut a jsou uvařený. Ideální je, pokud máte mixér, tak ty fazole se zpracovávají pak mnohem líp. Mám zkušenost i se zpracováváním fazolí na kaši, i když není mixér, ale je to trošku taková jako alternativa. Mám dobrou zkušenost s flaškou od piva a plastovou miskou. Dá se to prostě použít jako hmoždíř, nebo pokud máte hmoždíř. Nicméně máme jako mixér, takže ten doporučuji víc. Na tady té pomazánce je zvláštní ještě to, že se do ní dává grilovaná zelenina. Můžete použít jakoukoliv zeleninu, máte rádi. Já používám lilek, papriku, cibuli a mrkev. Všechno nakrájíte na malé kousky, hodíte do trouby, většinou to peču, já nevím, na 180 stupňů, nechám to trošku změknout a potom na grill, aby se ta zelenina trošku připekla. A pak to prostě, až to trošku schladne, tak to hodíte všechno do mixéru, přidáte, pokud nemáte nic proti kečupu a, nebo protlaku, tak pár lžiček, já jsem tady použila na tady to množství asi jenom 3 lžíce protlaku. Přidám tam tu zeleninu, u lilku je důležitý, pokud nemáte rádi nějaký velký kusy čehokoliv tvrdýho v pomazánce, tak je důležitý ho zbavit té slupky. Prostě použijete jenom tu ružinu. No a pak to ochutíte podle toho, co máte rádi, nebo jakou třeba, jaký třeba bylinky doma máte. Já jsem tady použila čerstvý bylinky tymián a oregano. Ty máme na balkoně. A potom jsem použila sušený bazalku, nějakou pálivou papriku a sůl a pepř. A to je celý. Ta pomazánka vydrží v lednici 5 dní, někdy i týden. My jsme ji měli sebou i třeba na horách, jako kde prostě namazat si na chleba je to úplně to nejjednodušší. A navíc, jak jsem říkala, je to ekonomicky mnohem výhodnější, než si jakoukoliv kupovat. Pytlík tady těch fazolí stojí 30, v horším případě 40 korun. Použila jsem půlku na celou tady tu pixlu. Použila jsem asi 250 gramů zeleniny a v součtu mě ta pomazánka vyšla na asi 40 korun a to je celá tady ta jakoby pixla, jo? Což mi přijde docela jakoby fajn. Takže teďka ochutnáte, až se tady s tím Pepa vypořádá, tu fazolovou pomazánku. A já už začnu dělat
začnu trošku od konce. Začnu dělat desert, který nám potřebuje schladnout. Budu dělat tapiokový puding. A tapioka, kterou jsem si namočila, vypadá takhle. Je tady, mám tady obal od těch tapiokových perel. Normálně je koupíte ve zdravěnce. A tady ten pytlíček 100 gramů stojí 20. A uděláte z něj jako velký puding pro 4 lidi zhruba, nebo takovej střední pro 5 lidí. A ta tapioka je rostlina, která se pěstuje v Africe, ale i v Asii. Je to taková, jestli víte, jak vypadají sladký brambory, batáty, tak to vypadá trošku podobně. A z toho škrobu, z tady té tapioky, se dělají právě tady ty perly. On to vypadá trošku jak ty polystyrenové kuličky. Ale nebojte, nejsou to oni. Je to fakt ta tapioka. Já jsem si ji namočila ráno. Jediný, co jakoby na tady to meníčku si všimnete, že asi jakoby není rychlý, je to, že si musíte něco předem namočit, ale to jako většinou netrvá dlouho. Takže tu tapioku máme tady. A já si tady pokusím se zabojovat s tady tím přístrojem. Co k tomu budeme potřebovat, je už jenom rostlinné mlíko. Využiju tady to rejžový. Možná na někoho nevyjde, protože Pepa to tady teďka žere. Takže použiju rejžový mlíko. Použiju vanilku. Musím se přiznat, že to je poprvé, co jsem si koupila tady ten vanilkový lusk. A jsem z toho úplně nadšená, tak ještě uvidíme, jak to dokážu zpracovat. A pak vlastně budeme potřebovat už jenom nějaký sladidlo. Sladidlo nechám na vás. Já ráda používám na tady ty věci, u kterých nechci úplně měnit chuť té základní potraviny, tady ten agávový sirup. Co se týče výživového hlediska, tak agávový sirup jako zase není taková pecka, jak se nám říkalo. Agávový sirup obsahuje jako hodně fruktózy, neobsahuje žádný jakoby složený cukry, což pro naše tělo jako není zase úplně super, ale pokud ho používáte třeba ráno na slazení do kaše, tak je to úplně v pohodě, jenom nedoporučuji ho používat jakoby úplně najednou místo cukru, no, třeba. Takže já použiju ten, ale samozřejmě můžete použít i cukr, nebo já nevím, pokud jste hodně bohatý, tak javorový sirup, nebo jakýkoliv jiný prostě sirup. Poslední věc, kterou potom na to použijem, bude tady to mango, ačkoliv teda nejsem jako úplně zastánce, nebo nejsem fanda exotických věcí a mám radši lokální, sezónní, tak k tady té tapioce se jako úplně třeba jabko nehodí. Takže proto jsem zvolila teďka to mango. Takže tu tapioku si hodím tady do hrnce. Ještě úplně nevím, jestli zvládnu mluvit a vařit. Jako samozřejmě tu praxi mám, znáte to, asi holky to znají, jak jako jste sami v kuchyni a teď si tam jako říkáte, a teď do toho přidáme. Tak už jako, už jsem si na to hrála párkrát v kuchyni, ale ještě jsem to nikdy nedohrála do konce, takže nevím, jak to bude fungovat. Takže tu tapioku si tam přidám. Jo, Pepa už vám teďka nabídne ten chleba s tou pomazánkou. Ano. Co slazení stévy? No, slazení stévy. Stévy je určitě super rostlinka. Nicméně už jsou teďka studie, které dokazují to, že vlastně pokud tělo dostane jakoby do pusy sladkou chuť, tak očekává i určitý příjem energie. Což ta stévie nedává. Stévie je nekalorická. To znamená, že pokud to tělo nedostane tu energii, tak nastává v těle trošku jakoby zmatek. A naopak se teďka ukázalo, že jak se lidi mysleli, že budou používat jako umělý sladidla, že jako budou strašně jako zdraví a štíhlí, tak to tak úplně nefunguje u toho těla. U toho těla prostě blbí, že ono trošku jako dělá věci, které my úplně nechcem. Takže myslím si, že stejně dobrá alternativa jako třeba agáve používat s mírou, nicméně nenahrazovat stevií a umělýma sladidlama jakoby všechno.
Jo, myslím si, že k té sladké chuti prostě i ta vyšší energetická hodnota patří. Jo, není důvod se jakoby bát úplně cukru a tuků a tak dále. Prostě to už je teďka překonaný. Takže to je jakoby můj názor na ní. Tak. Takže máme tady tu tapioku. Ta tapioka se máčela dneska prostě během dopoledne, odpoledne. Na jeden díl tapioky, tak 3 díly vody. Jeden díl, tady jsem použila konkrétně 2 tady ty pytlíčky. Dá se koupit i velký pytel, 500 gramů. A na tady ty 2 pytlíčky teda ty vyjdou do jednoho hrnku, přidám tam to rostlinné mlíko. Já nejradši používám to rejžový nebo mandlový, protože mi připadá, že má samo o sobě jakoby sladkou chuť. Nejsem úplně fanoušek do sojového mlíka, protože mě nedělá dobře na trávení, ale je to podle jakoby vašich preferenc. Takže zase na jeden díl té tapioky použiju 3 díly toho rostlinného mlíka. A potom už je ta příprava jakoby strašně rychlá. Koukám, že mi to akorát vyšlo. Pak ta příprava trvá prostě jak u pudinku, fakt chviličku. Takže teďka se to tady pokusím nějak nastartovat. Tak. Zkusím tady zpracovat tu vanilku do toho. Ta tam určitě jako není nutná, ale já jsem si to vymyslela, že to bude úplně super nápad. Teďka vidím, že tady před publikem se takový super nápad nebyl. A takže se to pokusím nějak jako... Výhodou veganského vaření je, že nemusíte používat jedno prkínko na jednu věc a druhý prkínko na druhou věc, protože tady se nekontaminuje jedna potravina od druhý. Pomalu to budu zahřívat, tu tapioku. Toho agave syrupu nebo čehokoliv dávejte prostě podle sebe, no. Já mám ráda sladší věci, takže jako uvidíte, no. Možná, že to pro vás bude moc. Tak. Teď se probojuju do toho lusku. Což mimochodem měl dělat Pepa, ale ten tam někde vzadu jí tu pomazánku, jak jsem si všimla. Přidám. Tak jinak, co se týče těch všech těch ingrediencí, tak jak už jsem zmínila, koupila jsem je tady ve Zdravěnce na Moraváku. Dokonce i tu vanilku, je to Zdravěnka, nemám to od nich podplacený nebo tak, kterou můžu prostě strašně doporučit, protože tam seženete opravdu všechno a hlavně pán, který tam prodává, tak asi všechny ty věci jako zná. Mám občas pocit, když jdu do nějaký zdravý výživy, že ty lidi tam prostě potřebují informace spíš ode mě, takže tady to je fakt Zdravěnka, kde vám doporučí, třeba i řekne, jakým způsobem ty věci jakoby připravit. Tak ještě tam zkusím dát ten druhý růst. Jo, jinak jsem ještě na začátku samou nervozitou zapomněla říct, že pokud se budete chtít na cokoliv zeptat a nemusí se to jako nutně týkat jenom dnešního konkrétního vaření, ale nějaký jakoby výživy, co vás třeba zajímá, tak se určitě jako kdykoliv během vaření zeptejte a já pokud budu vědět, tak vám ráda odpovím. Tím jsem chtěla vyplnit toto trapné ticho. Jo, určitě, super. Mě by zajímaly ty mlíka, protože já mám zkušenost, že třeba když jsem vařila krupicovou kaši s rýžovým mlíkem, tak to rýžové mlíko špatně houstne.
Musím se přiznat, že s krupecovou kaší úplně zkušenosti nemám. Poslední zkušenost byla tak v 10 letech, ale já celkově si radši mlíko vyrábím jakoby svoje. Přijde mi to i ekonomičtější. Zase třeba tady to mlíko nebylo na ty poměry těch mlík, co se normálně dají koupit, tak drahý. Tohle stalo 40 korun, ale běžně se setkáte s mlíkama, který stojí 60-70 korun, což jako pro nás normální lidi je trošku jako někde mimo, že jo. Takže vyrábím nejčastěji si mandlový mlíko. 100 gramů mandlí namočíte přes noc, neloupaných mandlí do vody. Ráno prostě rozmixujete zase buď tyčákem nebo nějakým takým mixérem. Osvědčilo se mi koupit si silonkovou ponožku a přes ní to potom přefiltrovat, nepotřebujete žádný sítko nebo tak. Takže tady to mlíko, jenom je blbý u těch mlík rostenejch, že vám vydrží tak 3, maximálně 4 dny. Musím se přiznat, že nemám zkušenost tady tím housnutím, ale možná, že bych tam doporučila tu vanilkovou hrašku, že by tomu pomohla. Jakoby na zahuštění, aby už to housne. Jo, došlo nám pivo. Možná jestli třeba vyzkoušet... No tak jako jasně, to se dá zahustit potom různýma věcma. A jako myslíš, který mlíko by mohlo... Já nevím, já třeba nevím, jak je to s tím sojovým, ale já ho vůbec nepoužívám. Jo, sojový housne v pohodě. Jo. Ale to asi taky úplně pro děti, jako třeba to sojový. Takže nevím, no. Tak jsme to úplně nevyplnili produktivně. Ale zeptejte se někdo na něco lehčího, když tak. Tak, tady to bude asi trošku popo. Ano. Takže je teda jako ideální sladivo. No, já bych to ideálně jako kombinovala, jo. Já třeba prostě k snídani kombinuju do kaše agáve s javorovým sirupem. Javorový sirup mám jedině, když mi ho někdo koupí jako dárek, protože je strašně drahý. Takže teďka třeba ho používám, jinak používám agáve, ale tak tam použiju prostě jednu polívkovou lžíci na kaši. Co se týče pečení, tak peču normálně s třtinovým cukrem. Já hodně používám, když peču, tak místo vajec používám banán a ten to taky jakoby docela dobře osladí, takže pak není potřeba toho sladkého tolik. Takže bych to asi jakoby nakombinovala. Ani se mi neosvědčili, jednou jsem zkoušela dělat ty muffiny jenom se steví právě. A to byl teda fakt hnus, to musím říct. To se prostě nedalo. Mě to jako osobně vůbec nechutnalo. Takže jsem potom musela část jakoby dát cukru, a protože ta stevie fakt má jakoby takovou zvláštní chuť, jako ne každému to úplně sedí. Takže bych to prostě kombinovala tak jakoby nějak rozumně. Samozřejmě jsou názory, že jako doslazovat se nemá vůbec, ale to jako mezi námi, to nevím, komu to chutná, jo. Takže asi tak, no, prostě nějak to rozumně kombinovat, stejně jako se vším, prostě tak nějak střídně. Tak teďka se dívejte hlavně na mě, protože tady bojuje s tím mangem, je to docela nechutný. Tak... Určitě. Ohledně toho namáčení těch huštění, co doporučuješ s tou vodou? Vylívat nebo to vařit v té vodě? Co zmínila, že jako to vylívám? Jo, já to vylívám, protože vlastně ty luštěniny celkově obsahují látky, které se nazývají puriny. Ve chvíli, kdy vy tu luštěninu namočíte, tak ty puriny se začnou uvolňovat do té vody. Pokud to uvaříte v té samé vodě, tak vám tam zůstávají ty puriny, to jsou ty nadýmavé prostě látky. Takže já doporučuji to vylejvat, aby jsme se právě zbavili těch nadýmavých věcí. To jako myslím si, že není to jako s pohankou. Když vaříte pohanku, tak tam určitě vodu nevylejvat. Jo? To byste si vylili veškerý rutin, který je dobrý jakoby pro vaše cévy, pro celý žilní systém. Ale u těch luštěnin ta voda jakoby není nějakým způsobem hodnotná. Takže tak. Já se tady možná budu muset vyměnit ten sporák, protože to jako nehoustne úplně tak rychle, jak jsem si představovala. Já si myslela, že to nebude vaření na 2 hodiny, ale možná jenom to vaření toho pudingu bude na 2 hodiny. Tak. Tak já tady rozjedu ten druhý.
A pokud třeba s těma luštěninama nemáte takové zkušenosti, jako bojíte se a nechce se vám to namáčet, tak jako si myslím, že úplně ideální je začít s tou červenou čočkou, ze které budu dělat tu polívku. Za prvý červená čočka je zbavená té slupky. Ve slupkách luštěniny je nejvíc právě těch nadýmavých věcí, takže tam se jakoby snižuje možnost toho, že vás bude nadýmat. Navíc ta čočka bývá ještě půlená, takže jsou to menší kousky a je rychleji udělaná, což je úplně super. Jako tu čočku máte za 10-15 minut uvařenou, takže ji doporučuji. Já ji používám i používám ji třeba do karbenátků. Dneska tady budeme mít jako zeleninový karbenátky. Já už jsem do toho nechtěla spát tu červenou čočku, aby jako úplně čočka nebyla dneska všude, aby vám nelezla ušima, ale dělám i z toho. Nebo červenou čočku používám, pokud dělám třeba omáčku na těstoviny, rajčatovou, tak aby to nebylo takový jenom jakoby řídký, tak trošku převařím tu červenou čočku a dám ji do toho. Ona má takovou jakoby super vlastnost, že dokáže zahustit. Takže třeba i takovýmhle způsobem se to dokáže použít. No, tak teďka tady budu stát asi ještě tak další 20 minut u tapiokového pudinku. Možná, že už bych i zvládla na té druhé věci začít dělat tu červenou čočku. Tam je to úplně jednoduchý, jako ten recept je vlastně až jako trapnej. Využiju tady jediný vlastně důležitý, na co si dejte pozor, je dobrý kari koření. Nemyslím tím nějaký kotány a podobně někde zbyly, to určitě ne. Kupte si nějaký fakt dobrý kari, který jakoby snesete. Já jsem si koupila třeba tady to, který je jako jemný, takže by vás nemělo jakoby tolik pálit, někdo nemá rád tu pálivou chuť. Takže jediná vlastně důležitá věc u tady té polívky je mít dobrý kari. Použiju tam i trošku rostlinný smetany, ta teda jako úplně není důležitá. Trošku ji tam použiju, protože ji budu používat pak i do toho hráškového pyré. Nicméně mi přijde, že ta polívka je s tím taková krémovější. V tomhle případě použiju sojovou smetanu, ačkoliv jsem říkala, že tý soji úplně jako nefandím, ale připadá mi, zkoušela jsem to i třeba s ovesnou smetanou a ta mě jako tolik nenadchla. Tam jsem hodně cítila pořád tu pachuť. Ta sojová smetana má fajn vlastnost, že je i trošku jakoby nasládla, takže to jako udělá lepší, no, ale záleží samozřejmě na vás. Říkám, dá se to udělat i jakoby bez ní úplně. Tak už to tady trošku housne, já už asi pak začnu dělat tu polívku. Takže to je... Tak, jednou rukou budu míchat tu tapioku a druhou rukou se pokusím. Asi dobrý, ono to jako moc... Josef už může. Tak, trošku oleje použiju. Často se mě lidi ptají na oleje, no... Já používám ráda olivový olej. Někde vznikla nějaká fáma, že když smažíte na olivovém oleji, tak se děje jakoby něco špatného. No jasně, pokud na něm něco fritujete nebo si děláte řízek, tak se děje něco hodně špatného. Nejenom kvůli tomu řízku. Ale děje se to, že ten olej, protože je zastudněný, lisovaný, tak nevydrží prostě tu vysokou teplotu, vznikají tam karcinogeny, přepaluje se, to je špatně určitě. Ale pokud toho používáte, ten olej prostě na restování, pokud to používáte vyloženě na nějakou rychlou úpravu, tak tomu jako vůbec nevadí. Takže já si rozehřeju trošku toho oleje. Využiju to kari. To kari přímo nasypu na ten olej. Pokud se mi to potom bude i zdát málo, tak to potom ještě během do kari, nebo nevím, jak to řekla, dokořením, jo. Takže ho tam nasypu. Je to proto, aby ta polívka prostě jako líp vonila. To je celý, proč to dělám. Důležitý je to kari jakoby nespálit na tom oleji, jenom ho nechat prostě provonět. Budeme potřebovat ještě vodu, jestli by nám někdo sehnal trošku vody.
tak bychom byli rádi. Teď tam přidám tu červenou čočku. No. Jo, asi ne. Víc ještě budu potřebovat. Když vás tady vidím, kolik vás je, tak já tam dám celý tady ten pytel. Jo, konečně už ta pijoka zhousla prostě v tu nejmíň vhodnou chvíli. Tak. Ne. Tak, tu tapioku už vypnu. Teďka tady bude takový multitasking. Takže tu čočku trošku opražíme spolu s tím curry. Přiliju tam vodu. Ne. Jo, super. Krám bude stačit. Tak, pojď. Tohle to už je konečně hotový. Tak, tady místo. Jo. No a teď už je to vlastně jenom o tom, že si to dáte do něčeho. Já se teda pokusím, aby vyšlo na vás tady na všechny. Ještě bych potřebovala nějakou lžíci. Ne, lžíci. Jo. Tak. Bude to opravdu teda taková jenom pro vás ochutnávečka. Jo, je vás tady prej tak 40. Já jsem se jako dívala na facebookovou událost, tam bylo jako 10 lidí, jo, takže proto jsem z toho taková trošku jako vykolejená. Jo. Ještě zásadní věc jsem teďka zapomněla. A to oslek to. Takže tady ty dvě budou pro nás. Tak. Přidám tam to agáve. My to můžeme nalít na to. No a teďka, jakoby, jak říkám, to slazení jako vyloženě na vás. Vše bych tam dala. No, to už je možná až moc, ale tak to nevadí. Tak. Pepo, můžeš mi tady prosím dělat pořádku? Jo. Tak, ta tapioka, jak vidíte, je prostě úplně tuhá. Je to fakt jak puding. Takže... A zásadní... Věc je to potom jenom nechat trošku schladnout, i když je to dobrý i jako prostě vlažný. Já nevím. Teďka by bylo vhodné, abyste se někdo na něco zeptal, protože tady budu dlouho. Když se robí to orechové mlieko, mm-hmm. tak se to mixuje s tou vodou, který se ty orechy močí. Jo, určitě. Tam to určitě mixovat v té vodě. A dobrý je, pokud se dělá právě to mandlový nebo lískový mlíko z lískových ořechů nebo z jakýchkoliv vlastně jiných ořechů, tak tam je dobrý, že, ta, že ten bordel, který vám z toho zbyde, můžete použít dál. Já to používám nejčastěji třeba do ovesných tyčiny, když si dělám nějaký tyčinky nebo když dělám nějaký koláč, tak tam prostě přidám tu ořechovou drť. Jediný, kdy se vlastně nepoužívá ten bordel, je u makovýho mlíka. Tam už s tím mákem dál nepracuju, protože už ten zbytek prostě není tak hodnotný. Jo, takže to je jakoby jediná věc. A možná bys to mohl tamhle narovnat třeba do TT bedínky, aby jsme to potom... No, ještě ne.
Tak, ta polívka, ta už se tak jako nějak, tady to bude asi trvat ještě chvíli. A jediný, co vlastně ještě budeme tak nějak dělat, bude to hráškový pyré. Mám tady normálně hrášek, který byl mražený, prostě jsem se ho povařila trošku ve vodě. Zase si myslím, že zbytečně vznikla nějaká taková antikampaň vůči mražený zelenině. Ano, samozřejmě mražená zelenina nemá takový výživový hodnoty jako ta čerstvá. Nicméně pokud ji nevyužíváte jakoby hlavní zdroj té zeleniny, tak to prostě vůbec nevadí. Zvlášť pokud z toho děláte pyré, tak tu zeleninu stejně převaříte natolik, že ta její čerstvost jako pozbývá trošku jako toho efektu. Takže normálně jsem použila mražený hrášek a jediný, co budeme dělat, tak ho rozmixujeme a svaříme ho s trochou té sojové smetany. Potom tady máme ty karbenátky. Za chvíli se dostanu k těm základním surovinám. A já tam používám... Já tam používám kořenovou zeleninu, používám tam brokolici, protože to je jediný jídlo, ve který Pepa pozře brokolici. Takže tam je taková trošku schovaná. A takže použila jsem tam brokolici, a mrkev a to je vlastně všechno. Někdy tam používám petržel, ale tu jsem bohužel koupila tak hnusnou, že jsem tam teďka nemohla dát. A využívám tam i pohanku lámanku. Nevím, jestli třeba ji používáte, podle mě to je úplně super potravina. Lámanka je úžasná v tom, že se připravuje strašně rychle. Vlastně povaříte jenom 2 minuty a pak ji pod pokličkou necháte dojít. Co asi jako třeba pro vás nebude favorit, tak ji používat jako normálně se zeleninou. Nevím, jako někomu to možná bude chutnat, ale někomu spíš ne. Tak ta lámanka se dá použít ve spoustě receptů. Dá se použít spíš na kaši, jakoby na sladko. Dá se použít právě třeba do těch karbenátků. Dá se použít jako ve spoustě věcí. Spíš bych ji použila tak, že ji do něčeho jako ještě přidám. Takže do těch karbenátků jsem použila lámanku a taky jsem tam použila kinou. Někteří z vás už to určitě slyšeli, někdo to třeba nezná. Kinoa jmenuje se český merlík chilský, je to potravina, jak už to napovídá, prostě z Chile, hlavně z Peru. Používali ji už indiáni. Přidám tady trošku vody ještě do té čačky. A super na ní je, že to je skvělý zdroj rostlinných bílkovin. Stejně jako veškerý luštěniny, tak quinoa je taky skvělý zdroj rostlinných bílkovin, stejně jako luštěniny, tak je bezlepková. Pohanka je taky bezlepková, takže všechny tady ty placičky, které budete dneska mít, jsou bezlepkový. Vlastně myslím si, že všechno, co tady dneska děláme, je bezlepkový. I tapioka je bezlepková, že pokud někdo máte tady intoleranci toho lepku, tak si můžete s klidem dát úplně všechny tady ty věci. Chtěla jsem říct ještě k té kinoe, že jsou různý typy. Já jsem použila černou kinou, ještě existuje červená a bílá. Ta bílá má podobnou vlastnost jako pohanka, že se tak jakoby trošku lepí a tady ta černá a červená se jakoby spíš sypou, takže jsem ji tam použila spíš jakoby tak jako na efekt a na to, aby dodala tomu jídlu ještě víc těch zdravých bílkovin. Takže ta tam je tam ta pohanka. No a potom jsem řešila zásadní problém, co řeší spousta lidí, když začíná vařit třeba jakoby bez vajec nebo bez tady těch věcí, čím to jako zahustit. Jak jsem říkala, třeba u těch moučníků používám místo vejce banán, který funguje úplně perfektně, to těsto je krásně vláčný a je to super. Ale jako banán úplně nepoužijete do slaných věcí, což má má logiku. Takže já používám hrašku. Nevím, jestli ji znáte. Hrašku lze taky koupit prostě v jakýkoliv zdraví výživě. Je to super, zase je to směs obilovin, kukuřice, jáhly, hrách.
Jo? A je tam, no, a to je vlastně celý. Je tam nějaký koření možná do toho, ale jinak to je vlastně všecko. A použila jsem jedině na zahuštění těch placiček, jsem používala jenom tu hrašku. Není potřeba použít žádnou mouku a tak. Mouka vám stejně, mám zkušenost u těch placiček, udělá to, že je tam strašně cejtit, protože oni se dělají jenom chvíli. A potom, když oni mají být ve prostřed takový jako lepkavý a na povrchu křupavý, takže pokud když tam dáte mouku, tak pak strašně cítíte tu moučnou chuť ještě dlouho jakoby zevnitř. Tak. Takže tohle to jsou věci, které byly použitý do těch placiček. Výroba je jednoduchá, akorát, že prostě všechny ty věci si musíte uvařit prostě zvlášť, pak to smíchat dohromady. Tu zeleninu můžete buď rozmixovat, anebo rozkvedlat vidličkou, lepší je to asi namixovaný, protože to potom jako je takový soudržnější. Tak tady ta polívka, to ještě nevypadá. Už Pepou můžeme dělat pomalu ten hrášek. A tak jdu tady do těch misek. Tak teďka zase chvíle vhodná pro jakýkoliv dotaz, který by vás mohl napadnout. Dobře, tak... Co si myslíte o máslu jako živočišné versus rostlinné? Co můžete říct? Jo, co se týče jako třeba... Co se týče vůbec jakoby tuku, který používám, tak nepoužívám vůbec žádný rostlinný másla. Používám jenom oleje, protože nevím, jak to teďka je v současné době, protože už jsem je hodně nepoužívala. Ze začátku jsem si kupovala Alsan, ale pak jsem zjistila, že je v něm palmový tuk. Takže už ho nepoužívám a nepoužívám už to strašně dlouho a při pečení mi to nepřipadá jako nějaká nevýhoda a na chleba se radši namažu tu pomazánku, jakoby... Než nějaký rostlinný máslo. Celkově mám pocit, že ať už rostlinný másla nebo margaríny jsou zase nějaký jakoby zpracovaný věci a já se snažím spíš jít jako k těm obyčejným věcem, jako jsou prostě ty fazole a prostě takový ty věci, které jako šly z té přírody rovnou k vám do ruky a ne ještě jakoby přes 150 nějakých jako procesů, který my ani jako nevíme, jakým způsobem vznikly. Takže rostlinní másla nepoužívám, určitě je nezavrhuji, určitě nemám žádný patent jako na to, co je nejlepší, ale sama osobně je nepoužívám a ani mi nepřipadá, že jsou zase tak důležitý. Třeba u toho pečení je to v pohodě, nahradíte troškou oleje a když tam dáte ten banán, tak je to úplně jakoby super. Jsem se chtěla zeptat ten banán, jak se to narazuje v poměru s těma vejcema? Já používám místo jednoho vejce jeden banán. Máně ho vidličkou jakoby rozkvedlám a... Můžu si jenom do toho trošku vložit. Já bych tady chtěla vyvrátit možná představu, která by mohla vzniknout, že bez banánu to nejde. A jde to i bez banánu. Jo, to určitě neříkám, že to jde jednom s banánem. To ne. Určitě to jde i bez banánu. Klidně nám řekni, jak to jde bez banánu. No já tam prostě nedám nic. A ono to drží i tak. Nějaký trik na palacinky, aby se nelepili na panvicu a držali. Palačinky? Já dělám jenom palačinky tak, že smíchám špaldovku s vodou a trošku soli. A to je celý. Musí se udělat hodně tenký. Ne vždycky se povedou, ale skoro vždycky. Takže... Já třeba dělám jenom ze špaldový mouky, fakt většinou to rostlinný mlíko nemám ve chvíli, kdy je chci dělat, takže jenom z vody a prostě trošičku soli. Ta žička jako zatím nevypadá, že by byla. Super. No. Ne, až to
Hršmicová. No, tak tady to budeme muset ještě nějakou chvíli nechat. Tak ještě cokoliv by vás zajímalo, tak ráda zodpovím. Máte třeba nějakou, je třeba, jsou ty potraviny pro vás nový, anebo je všichni znáte? Tapioku třeba znali jste, nebo používáte? Tapioka je asi super i pro děti. Tím, že je bezlepková. Jo. No a hlavně dítěti chutná, což je u dětí, ta vegánská dětská strava je taková specifičtější v tom, že děti nesní všechno. A hodně si vybírají, že se něco spraví. Takže ta pilka je super, ta pilka. Jak vidíte, i děti to jí. Josef. Trošku jenom. No, ačkoliv jsem řekla, že červená čočka je strašně rychle hotová, tak tady tak rychle hotová není. Ale nebojte se, to je chyba jenom dnešní tady show a jinak doma bude určitě rychle hotová. Jediný, co potom na tu polívku ještě použiju, jsou opražený slunečnicový semínka. Doma to vůbec neděláme, ale pro dnešní příležitost jsem je speciálně koupila a dám vám je na to, protože to bude určitě strašně dobrý, ale to nevím. Teďka prostě jenom ten hrášek. Hodíte do nějakého hrnce a smícháte to s tou, klidně to fakt nemusí být ta sojová, nemusí to být vlastně nic, jo. Může to být fakt jenom tady to pyré. Jo, my tam máme ještě půlku, jo? Já si říkám, že to je nějak málo. Tak. Teďka bude záležet na vašich preferencích, jestli chcete mít placičky studený nebo teplý. Asi jste přišli na večeři, že jo, tak byste je chtěli teplý. Takže dobře, tak vám je ohřejeme. Trapný je, že hlavní jídlo bude dřív než polívka. Což vlastně ale asi jako, asi vám dáme to hlavní jídlo a pak zkusíte polívku. Tohle to bude fakt asi ještě nějakou dobu trvat. To nevadí. Jo, jinak jsem, ještě se mě někdo někde ptal. Jaký používáme třeba mixer nebo tak, tak určitě tady ten si prosím vás nekupujte. Hrozný. To je od Ety. A je prostě strašně blbej, protože ho asi vymyslel nějaký chlap, který ho nikdy neskoušel mít. Fakt hrozně blbě se myje, už se mi dvakrát rozbil a není vůbec dobrý, no, takže ten ne, už dobrý.
Čočka už nám předhání hrášek, což je fajn. Ještě taky na něm je blbý to, že on má tady veprostřed takovou kovovou věc, která z toho vypadává, takže pokud někdo kousnete do něčeho tvrdýho, tak je to ta kovová věc, jo. Takový překvapení. No, nebo tvůj nehet, jak tady poznamovala Pepa. No, už to padá, ale dobrý, zachytila jsem to. Tak. Potřeba bych lžičku najít nějakou čistou. No a v podstatě ten hrášek ani nepotřebuje moc solit, protože je sladký. Hodně se lidi ptají na to solení, no. Já nevím, no, tak po mně chce vždycky někdo nějaký jako strašný moudro, tak já nevím, tak normálně, no. Stejně jak s tím slazením. Jakoby nepřehánět to dětem určitě ne a pro vás tak jako děkuji. Pro vás tak jako nějak prostě jako normálně, no, nevím. Tak teďka použiju trošku toho té rostlinné smetany a jak říkám, není to nutný, nemusíte použít ani sojovou, pokud vyloženě proti té soje jste. A takhle je to v podstatě hotový. Jenom se to trošku udělá jakoby taková krémovitější konzistence. A to je všecko. Ano. A ty soju, začnu to dobře používat? No, soja je jakoby v našich podmínkách je trošku zvláštní, protože u nás, nevím, teďka nechci kecat, jestli se u nás pěstuje, myslím si, že se u nás nepěstuje. Ta soja celkově vlastně původně pochází z úplně jakoby jiných končin, pochází z Asie a jak víme, tak třeba Asiati mají trošku jiný trávení i než my, jo? Třeba nedokážou vůbec zpracovat kravský mlíko, jako jejich tělo vůbec nedokáže zpracovat kravský mlíko, tam se vůbec jako kravský mlíko nepije. Jednak protože ty lidi to jako asi tomu nerozumí a jak říkám, to tělo jejich na to není jako stavěný. Já v určitý soji mám ten problém, že zase, když lidi začali nahrazovat maso nebo se někdo snaží nahradit maso, tak první, co udělá, tak nakoupí tuny tofu, tuny sojových granulátů a nudliček a tak a jede jenom na té soji. Takže ono nejde v podstatě o to, že ta soja je nějak jako extra špatná. Ani já to nemůžu říct, já prostě nemám ty vědecký jakoby nějaký podklady, jenom všeho moc prostě škodí. Takže zase není dobrý veškerý maso najednou nahradit prostě tunama tofu a všech tady těch sojových věcí tak nějak jakoby s mírou. Proto i dneska jsem tady záměrně nevybrala žádný potraviny, kromě teda, abych si neprotiřečila, kromě tady těch zpracovaných, jako jsou ty smetany, žádný takový ty náhražky masa typický, protože, jak říkám, nejradši fakt propaguju z těch rostlinných bílkovin ty luštěniny a tady ty jakoby obyčejnější věci. I co se týče jako z ekonomického hlediska, tak my vždycky řešíme, aby toho bylo hodně. Jo, takže z tady toho je toho vždycky hodně. Tak ta čočka už vypadá docela slibně. Ono ještě u té soji, ona obsahuje fytoestrogeny, u kterých se vidí, že můžou ovlivňovat nějak hormonální rovnováhu v těle. Ale jsou studie, které to potvrzují i studie, které to vyvrací. Takže když jde o tu jednostrannost, tak jak jsi říkala, že prostě máme tendenci konzumovat strašně moc soji, nebo spíš výrobku ze soji. No, fakt je to prostě, fakt je to hlavně o tom, že lidi, když přichází na bezmasovou stravu, tak mají málo informací. A nahradí, buď to nenahradí vůbec. Já neříkám, že maso potřeba nějak nahrazovat, to vůbec ne. Spíš, jakoby, že
jenom vypustit maso a jíst dál jenom brambory a tak je jakoby špatně. Takže je potřeba nejdřív přemýšlet o těch věcech a potom to měnit. Já sama mám tu zkušenost, že prostě když člověk jako nejdřív všem vyhlásí, že teďka jakoby tohle to nejí a tohle to nejí a pak teprve začne přemýšlet o skladbě toho jídelníčku, tak šel jakoby odzadu. Tak, tohle to už konečně jako vypadá, že dobrý. Už se chystají. Možná, že to radši buchtná Pepa, protože já trošku věci jako úplně nedělám tak jako měkký, jak by se asi měly dělat. Pepa vždycky tvrdí, že buď můžu jíst těstoviny rovnou ze sáčku, anebo se je zalít jenom horkou vodou do talíře. Jo, aha, tak ještě to není teda. Těch misek taky určitě nebude dost. Ale pokud jste tady v nějakých jakoby smysluplných dvojcích a neštítíte se jeden druhýho, tak můžete jíst z jedné misky. A jo, super, perfektní, děkujeme. Ale ještě tady mám. Přesně takovýhle papírový jsem chtěla sehnat a nesehnala jsem. Koupila jsem jenom tady ty plastové. Tak ještě teďka udělám tu vrcholnou věc, že upražím ty semínka na vaši polívku. Na poslední řadu zase nevyjde, no. To je blbý, no. Já jsem vám říkala, že v té první vždycky dostanete. Tak, co se týče semínek, tak ty doporučuju vůbec jakoby nezanedbávat v té stravě. Hodně se lidi ptají i na ořechy, jaký jako ořechy používat nebo tak. No, vždycky mně přijde nejlepší jít na to tak nějak zase, jako co známe. Třeba tehdy se mě zeptala jedna paní, který jsem dělala poradenství, jak pozná žluklej kešu ořech. A já jsem to nevěděla. Protože ve skutečnosti sama nevím, jestli třeba celou dobu nejím žluklý ořechy kešu, protože nevím, jak ta chuť má být. Jo, takže co se týče těch oříšků a těch semínek, tam zase doporučuji jít po těch, který fakt víte, u vleskýho ořechu i u lískáče 100% poznáte, že s tím ořechem je něco v nepořádku. Ale u těch exotických to prostě si asi jako nemůžeme být úplně jistý. Jinak co se týče, teď jsem četla i takovou zajímavou věc, že podle tvaru toho ořechu se dá poznat, na co je jakoby dobrý, že třeba jak je vlašák, takový divný tvar má, že je dobrý na mozek, naopak zase lískáč je kulatý, tak je dobrý na srdce, je to taková blbost, ale mně to přišlo hezký, takže oříšky určitě jo, semínka, nejčastěji používám slunečnicový a dýňový. Nemám k tomu žádný speciální důvod, vím, že jsou oboje zdraví a hlavně jsou strašně levný, což je zase jedna z věcí, který jakoby... No my jsme trošku socky. Úplně ne, ale trošku jo. Tak. Dobrý, tak ta polívka si myslím, že už se blíží jako ke svýmu vrcholu. Takže teď tam použiju zase trošku té smetany. To konečně vypadá jako polívka. Trošku to provařím a můžeme jít na to.
Ještě je to podle. Já to nechci nějak přesolovat, takže pokud to někomu bude málo, tak můžeme klidně poslat s tím sůl a můžete si to podle sebe jakkoliv dochutit. Žličky jsou tady. Jo, nemáme dost lžiček a máme dost misek, takže teď to můžete třeba vyřešit jak? Jo, teďka, jo, děkujeme, super, jste úplně nachystaný, líp než my. Ale na koho se nedostala pomazánka, tak ona tady zbyla, už není chlebí, takže může přijít pokud na tu pomazánku. Ona tady je taková pecka, to nezachráníš. Tak, tady to už vypnu, semínka vypnu, polívku už asi taky vypnu. Prosíme ještě Pepu, aby nám to ochutnal, jestli, jaký to je. Jo, to pak lžičku samozřejmě někdo z vás dostane. Ale... Jo. Je to doslaný? Tak jo. Tak fajn. Takže konečně polívka. Už chápu, proč je to tam naplánovaný na 2,5 hodiny. Tak. Začnu radši méně. Počkej, fakt jsme tu tvoji žličku tam dali zpátky? Jo, dobrý. Už to můžeš klidně roznášet, tam nemusíš mi toto. Možná to bude trošku pálit. Jo, ty semínka. Vy jste tam chtěli asi, že jo? Počkej, my nedostaneme žádný peníze. Jo, tak trošku semínka. Počkej, já ti tam dám taky ty semínka, jo? Aby to ta nebyla pochuzená. No, ono se tady to ještě taky dělalo. Tak. Jenom tak trošku. Každý má tři semínka. Kde udělali soudruzi v NDR chybu, že jo? Dobře, tak teď se budou porce zmenšovat, uměrně tomu, jak se zmenšuje množství naší polívky. No, už jich moc nevytahuj, to už nebude.
Jo. Ta miska je štrapně velká na tu porci, kterou jako dostanete. To už došlo. Tak sdílejte se sousedem a nebo potom ještě budou dvě jídla, no, tak... Tak tapioka půjde, jo, jo. Tak. Ale teďka bude poměrně rychle ten... teď bude poměrně rychle ten další chod, takže... Takže na koho se nedostala polívka, tak... Dostane to hlavní jídlo, tak. Semínek máme opravdu hodně. Schováme na horší časy. Tak, a teďka teda konečně jdeme na ty placky. Já vám to teda trošku... Já vám to asi nebudu přizívat. Já vám to dám rovnou, že jo? Tak jo. Tak jako máme skoro teplý pyré. To zní divně, že jo? A k tomu ta placka. A my asi ty placky trošku napůlíme. No tak... Jo. Ne, tak na čtvrtinu určitě ne, to by vám nic nezbylo. Někdo, kdo měl polívku, tak prostě má smůlu. A zase, kdo chce odebírat, tak tady může odebírat vzorky. Nějaký asistent, jo, děkujeme moc. Jo, to asi vyjde, děkuji vám, tak děkuji. Teď nevím, čím to jíte, ale... No, ale ty, co neměli polívku, tak... Jo, a máte tam vzadu žličky? Teda lžičky. Jo. Někdo dostal polívku, někdo dostal žličku, někdo dostane tácek. Jako neodejdete s prázdnou, jo, ale prostě... Styling to moc není. Se omlouvám. Prostě to tam kydám, jak... Na Instagram tam jsou.
Ještě furt, ještě asi furt vzadu nic k vám nedošlo, že jo? Jo. No, už končí. Ještě 4. Tady budete mít takový stopový množství toho pyré. Už se to blíží takovým těm porcím v těch luxusních restauracích, jak prostě ve prostřed stěží zahlídnete něco. Tak, tím jsme bohužel vyčerpali veškerý naše zdroje. Plus tady je jeden úplně bez. Takže mám to tady ještě. To je taky úplně směšný. Jsme teda vyčerpali teďka naši studnici nápadů receptů. Ještě vám přijde za chvíli tapiokový puding, který tady vy jste nedostali, no. Vy jste na strašně blbý straně. Tak ten puding vám tady to, anebo ještě tady ještě ta fazolová pomazánka. Tak klidně mě teďka můžete říct, jestli vám to vůbec chutnalo něco. Nebo co třeba vám chutnalo nejvíc. Jo, ty se mě zrovna právě povedly dnes. Jo. Můžu se zeptat, co Robi používáš? Robi používám. Jako zase ne tak často, jako třeba ty luštěniny nebo tady ty věci, ale čas od času prostě si koupím jak ryby, tak seitan. Seitan jsem zkoušela vyrábět a úplně to nebylo to ono, jako. Ta konzistence byla hnusná a ta chuť byla hnusná. Prostě to bylo celý takový hnusný a vlastně hrozný práce, takže to už teďka taky nedělám. To si občas koupím. Všechny tady ty věci jakoby spíš si koupím. Měla jsem taky takový nápady, jako, že si koupím tempeh starter a budu fakt to vyrábět, ale je pravdou, že my tady ty jakoby náhražky jíme tak málo, že je pro mě asi výhodnější nebo pohodlnější hlavně si to koupit. Takže proti Robi nic nemám. Opravdu nemám nic proti ničemu, jenom prostě v určitým jako nějakým rozumným množstvím. Tak, tady už se to taky blíží, tady už je to ready. Takže pokud na někoho, je tady někdo, kdo ještě dneska nic nejed? Kdo, kromě tady těch chudáčků na baru? Jo, tak dobrý, aspoň něco jste do žaludku dostali. Takže, jo. Takže teďka ten tapiokový puding na závěr. A když jsem viděla tu událost na Facebooku, tak jsem doufala, že mi zítra zůstane něco na oběd do práce, ale
nezůstane. A tady to klidně vemte, možná to vezmu celý. A prostě kdo má žličku, tak si tady může vzít. Jo, už máš. Když máte žličku, můžete pokračovat. No, jo. Jo, tak si to tam nějak prostě podejte a... Jo, a ve čtyřech pudincích není ovoce, což ale prostě už s tím nic neuděláme. Tady jsem měla někde to pivo. Jo. Tak. Už jsem úplně spocená, už jsem úplně vyčerpaná. Úplně to nebylo, jako když jsem se to zkoušela v kuchyni. Tam jsem říkala i příběh toho, jak jsem se dostala k vaření, že jo, a tak. Takže úplně to dneska nesplnilo moje očekávání. Doufám, že dneska jste se něco, třeba jste ochutnali něco, co jste ještě neochutnali, nebo na základě tady té zkušenosti třeba něco z těch surovin se pokusíte použít. Jestli vás ještě něco napadá, zajímá, máte nějakou zpětnou vazbu, tak mě ji řekněte klidně teď, nahlas před všema. Mě by teda zajímalo, jak se dostala k vaření. Dobrá otázka. Já jsem se vůbec jako k nějakému zdravějšímu vaření nebo tak dostala tím, že jsem začala běhat. Prostě jednou mě něco jako strašně nasralo, tak jsem si řekla, že jdu běhat a ono to jako úplně nešlo. Prostě jsem pak hned musela chodit, takže jsem vždycky chvíli běžela a šla a tak. A to tělo mi samo jakoby naznačilo, že to asi jako takhle úplně není ta cesta, že pokud chci se nějak hejbat a tak, tak musím upravit ten jídelníček. Prostě úplně přirozeně. No a když prostě člověk chce jíst zdravě, tak si to musí uvařit, protože já pocházím z Vysočiny, ze Žďáru nad Sázavou, kde prostě nic není, jako vůbec nic. Jako kromě nějakých budov a aut a takových věcí, to tam jako už je, ale prostě vůbec v restauracích znáte takový to, co máte bez masího, tak samozřejmě takový ten smažák, že jo, a tak dále. A potom salát, jako nevím, kdo se kdy v životě najedl ze salátu, já teda nikdy. Takže mě donutili ty podmínky na té Vysočině, kde jsem vlastně, když jsem chodila do práce, když jsem bydlela ještě ve Žďáře, tak jsem prostě 2,5 roku každý večer si nachystala v oběd a ty svačiny na ten druhý den, protože tam nebylo fakt jakoby nic nikde, kam si zajít. Trošku jsem se připravila o všechen společenský život, protože přece jenom kolegové všichni chodili, že jo, na ty segediny a na ty věci v těch restauracích. Takže se prostě podmínky mě donutily a hlavně mě to pak začalo strašně jako bavit a zajímat. Protože ty rostlinné věci nebo těch věcí, jakoby, co z toho udělat, je nepřeberné množství. Třeba ty fazole, ze kterých jsem udělala tu slanou pomazánku, tak z třeba adzuki fazolí se dá udělat sladký koláč, což mi přijde naprosto perfektní, protože maso na sladko je většinou takový to s tou broskví a ajdamem, což jako nechutná úplně super, že jo? Ale ty fazole prostě, nebo tady ty luštěniny lze udělat na 1000 způsobů. Takže mě donutily ty podmínky a teďka už mě to vyloženě baví. A hlavně, když pořádám nějaký kurzy, právě jakoby pro lidi, kteří hledají nějakou cestu, jak jakoby se líp stravovat nebo jak i zhubnout, tak tam většinou jenom nemluvím, ale nosím prostě věci, které jsem uvařila doma, aby ty lidi viděli, že co teda jakoby říkám, tak aby to mohli vyzkoušet a zároveň aby to měli i spojený s nějakým zážitkem.
Takže tak. Tak ještě něco, cokoliv. Jak vám chutnala tapioka? Nebyla moc sladká? Tak jo. Ještě někdo něco? Je třeba něco, co dneska pro vás bylo takový slabší, že jste čekali od toho víc a bylo takový slabší? Nebojte se. Jo, Pepa má vystřelovací nůž, tak jako... Bacha. Tak jo, takže moc děkuju, že jste přišli. Vůbec jsem nečekala, že přijde tolik lidí. Jsem z toho fakt nadšená. Loni jsem měla přednášku, tohle to bylo tak tisíckrát horší, takže příští rok asi budu mít zase přednášku, že jsem spacená jako prase. Ale jinak jsem moc ráda, že jsem vám to tady mohla uvařit. Jsou to věci, které běžně dělám, až na ty slunečnicové semínka, které jsem vám tam teďka naházela, tak jsou všechno věci, které jako jsme zvyklí doma dělat. Není to složitý, není to hlavně drahý. A doufám, že teda jste si z toho něco odnesli. A když budete chtít, tak já tady asi ještě chvíli budu pít a tak se mě můžete přijít na něco zeptat nebo mě můžete k tomu něco říct. No a jinak teda děkuju za to, že jste přišli.